Krásný den, milí diváci a divačky portálu osobního rozvoje Příznaky transformace. Mým dnešním hostem je zakladatelka školy Týlia Eva Trávničková. Ahoj, já tě zdravím. Ahoj, Jardo, ahoj. Moc tě zdravím taky a moc děkuju za to pozvání. Moc se toho vážím. Já jsem zmínil tu školu hned takhle na začátek, protože to je škola vlastně přírodního léčení. Přírodního léčení, což by se někdo mohl třeba jako s něčím splést. A mě by hned na úvod zajímalo, jaká cesta, jaký je tvůj vlastně životní příběh k tomu, že ses dostala k založení té vlastně školy, možná i vize do budoucna. No, já říkám, že každý jsme teď v nějakém konkrétním bodu života a to, kde jsme teď, to ovlivňovalo tisíce, možná miliony různých prostě situací a skutečností, ale hlavně vedeme si to nebo neseme si spoustu různých zážitků z dětství. To dětství prostě je alfa a omega toho, co potom člověk prožívá v tom dospělém věku a to třeba i jaký projekty chce následně realizovat. A já, když se na to dětství nacítím, co by s tím přírodním léčitelstvím nebo léčením mohlo tak souviset, tak to první, co si vzpomínám, je moje babička, což byla obyčejná venkovská žena, žádná léčitelka, žádná bylinářka. Ale od svých rodičů a od svých prarodičů dostala ty informace, že mít doma bylinky a sbírat si je úplně prostě přirozený. Takže já si pamatuju, jak jsem chodila s ní třeba na jitrocel. A když jsme ho sbírali, tak babička mi říkala, ten jitrocel ti vždycky pomůže, když budeš mít kašel a bude se ti špatně dýchat. A když jsme s babičkou chodili do lesa na borůvky, já byla úplně maličká holčička, ta babička to neříkala tak strojeně, jak by to dneska řekli už ty vědci, protože vědci potvrdili, jak jsou borůvky úžasný a říkají, to je super potravina s mnoha antioxidanty, tak to samozřejmě babička takhle nevěděla. Babička řekla, a jdeme na borůvky. Borůvky to jsou všelék. Takže jsme šli spolu na borůvky. A když jsme z lesa šli domů, a já už jsem byla za celý to dopoledne hodně uťaprťaná, a asi jsem kňourala, babi, mě bolí nožičky, tak babička buď řekla, tak sundej si boty, vymáchej si nohy v potoce a hned se ti půjde líp. A nebo si pamatuju, že řekla, sundej si ty botičky i ponožky, mezi tím už babička se rozhlížela, kde jsou největší listy jitrocele. Utrhla jitrocel, promnula v rukách, přiložila mi to na ty malý chodidílka, dala přes to ponožtičku, řekla, a teď už se obuj a teď už dojdeš na konec světa. A já jsem vyskočila jako ta srnka a opravdu měla jsem pocit, že teď bych na ty borůvky mohla jít vlastně úplně znovu. A když jsem třeba si roztrhla ruku o trn šípku, protože jsme s babičkou chodili i na šípky a bylo to takový ne jako lehký škrábnutí, bylo to takový, že víc. Tak babička zase se hned rozhlížela, kde je jitrocel, znovu promnula, aby ta šťáva z toho jitrocele mohla rychle působit. Dala mi to na tu ránu. Přidržela mi tam tu svoji ruku a řekla, milý jitroceli, ať se tahle rána zcelí. A mě řekla, Evi, nech si tam ten jitrocel, to máš jako náplast a až přijdeš domů, tak uvidíš, že už tam skoro nic mít nebudeš a samozřejmě nějaká drobná ranka tam byla, ale bylo jakoby uzdravený. A hodně si pamatuju, jak jsme chodili na mateří doušku, že to bylo prostě nádherný, voňavý, jak jsem to úplně až jako fetovala. Ta vůně do dneška prostě je mi neskutečně milá. Je ojedinělá. Je ojedinělá. Člověk ji hned pozná. A taky, že bylo možná až magický, dneska bych to řekla, že to bylo až magický, což jsem si tenkrát asi jako ta holčička malá neuvědomovala, když jsme chodili na lípu. Ta škola přírodního léčení se jmenuje zrovna Týlia. Týlia je lípa. A já se pamatuju, jaký to byly posvátní okamžiky, když jsme tam s babičkou šli, protože ona mi vždycky říkala, když jsme přišli pod tu rozkvetlou lípu, tak mi říkala, Evi, dej hej tu energii. Tady se uzdravíš. Já jsem byla hodně nemocný dítě. V tom smyslu, že jsem měla častý záněty horních a dolních dýchacích cest. Nebylo to nic úplně dramatického, ale bylo to dost častý. A to bylo takový už jako obtěžující, takže ta babička hodně vybírala i ty bylinky, které byly na ty dýchací cesty. A říkala mi, podívej se na ty hrozny těch květů a podívej se na ty hrozny těch včel a dejchej tu sladkou vůni a poslouchej ten zvuk těch včel, tady je to léčivý.
A tak tam už nějaká možná taková ta, jakoby, ta drobná magie, která mě úplně vtahovala, když jsem viděla, jak ta babička je vlastně taková jako sváteční. Tam mi přišla, že je prostě taková nějaká jiná třeba, než když byla v kuchyni. No a protože jsem zažila i třeba cestu k léčitelce, protože ne vždycky se teda se mnou dalo těma bylinkama třeba něco udělat, tak si pamatuju, že s maminkou, jako ta malá holka, já bych tak řekla, tak 6-7 let jsem cestovala za tenkrát proslulou léčitelkou, které se říkalo Bába Kamenická, která byla tenkrát někde u Plzně blízko. A my jsme tam s maminkou, když jsme se dostali, tak ona bydlela v ten čas v paneláku, myslím v prvním patře, pokud si to dobře pamatuju, a zarazil mě obrovský štrůdl lidí, kteří se z toho prvního patra prostě točili jako had kolem toho schodiště až k těm schránkám a ty lidi tam poslušně prostě stáli, až na ně dojde řada. A ta takzvaná Bába Kamenická byla teda hodně přísná, to jsem tak jako vnímala, jak se chová k těm lidem, ale když jsem tam byla já, tak já byla malá holčička, ke mně byla moc milá, hodná. A už ta její diagnostika byla hodně zajímavá, ona měla takovej kahan, moč toho člověka, musela se vždycky přinést ranní moč, tu nalila do zkumavky, dala ji na ten kahan. No a to, co tam viděla, to už ví asi jenom ona, možná si to i do toho hrobu odnesla, protože ona byla fantastická diagnostička. Takže ona řekla, nebojte se, maminko, řekla mojí mamce, vaše dcera bude zdravá, dáme jí bylinky, dáme jí meducínu, to byla medová medicína, opravdu jako plná medu a bylinek. A vaše Evča bude zase znovu zdravá. A myslím si, že tenkrát opravdu jsem tu medicínu brala velmi ráda a cítila jsem, že mě to uzdravuje. Už tak jako ta maminka mě k tomu vedla. Ona říkala, tohle když si vemeš, tak se ti prostě uleví a ono to tak nějak fungovalo. A zrovna když jsme jeli od téhletý Báby Kamenický, tak si i jako střípek z toho dětství docela dobře pamatuju tu cestu zpátky na ten vlak, protože maminka se domluvila s nějakým pánem, který tam byl autem a měla si cestu kolem toho nádraží, že nás veme. A protože my jsme tam byli poprvé, tak maminka v tom autě vyzvídala a říkala tomu pánovi, no co myslíte, má to cenu k té bábě jezdit, jako vyplatí se to, my jedeme z těch Českých Budějovic, tady je to na celý den, myslíte si, že to může něčemu pomoct, ale ona má takový jméno. A pán tenkrát říkal, no, já vám řeknu svůj příběh, já jsem matematik, já jsem prostě ryze materiální chlap, já těmhletěm věcem mezi nebem a zemí vůbec nevěřil, ale víte, mně se před časem stalo, že mi jakoby z ničeho nic začaly na těle naskakovat boule. Když se objevily první boule, šel jsem za lékařem, různý vyšetření jsem absolvoval, pak mnoho dalších a dalších specialistů. Byl jsem několikrát hospitalizovaný v nemocnici. Výsledek léčby bylo zvětšení původních boulí a přibývání boulí dalších. A víte, já to měl fakt snad po celém těle. A tam už nešlo jenom o to fyzično, ale já jsem se stával takovým netvorem. A já jsem začal mít obrovský problémy s psychikou a já už jsem prostě nechtěl žít, už jsem si říkal, že se snad vemu život. Možná protože říkal tak silný slova, tak si to pamatuju do dneška, prostě to je 50 let, co se tohle dělo. A někdo mi dal tenkrát kontakt na Bábu Kamenickou. No víte, ono, když se topíte, tak i to stéblo budete hledat pro tu pomoc. Takže já jsem se dostal k paní Kamenické a ona mi zachránila život. Zase diagnostika moči nad kahanem. Přesně stanovila, jaký bylinky bych měl užívat. Dala mi nějakou hodně hořkou medicínu a řekla mi, ať si seženu brambory, které nebudou nějak jako stříkaný, hnojený, chemicky. Ať ten syrovej brambor vemu a nastrouhám a na ty největší boule, protože já jsem jich měl spoustu, já bych se musel ve vaně v těch bramborách koupat, tak ať na ty největší boule přikládám ty strouhaný brambory. No a tomu nebudete věřit. Prostě já jsem do měsíce vypadal úplně jinak. Ano, ještě to pak trvalo nějakou chvilku, ale do měsíce bylo úplně vidět, že to je úplně jasná cesta. A mám ještě takovej ten střípek z téhle cesty.
to je prostě, říkám si, proč si zrovna tuhle tu cestu pamatuju tak podrobně, protože spoustu let svýho života si třeba člověk jako z toho nepamatuje skoro nic. A, tak vidím sama sebe s tou maminkou, jak jdeme tím vlakem domů, a mě to asi fakt jako hodně leželo v hlavě, protože můj dědeček byl nějak blízko předtím hospitalizovaný v nemocnici s nějakým úrazem. Já myslím, že měl zlomeninu krčku, stehenní kosti. A tak jsem tam za ním taky několikrát byla. A jako malá holčička jsem teda věděla, co je nemocnice, že jsou to ty velké budovy a že je tam spoustu těch lidí v bílých pláštích a že teda uzdravují ty lidi. Takhle jsem to jako holčička vnímala. A mě to prostě vůbec nedávalo smysl, jak je to možný. A to jsem i mamice ten dotaz říkala, mami, jak je to možný, že tomu pánovi v té nemocnici nepomohla, dítě tam tolik těch bílejch plášťů, a jak mu mohla pomoct tady ta jedna skrbená paní nad tím kahanem, to je přece nějaký divný, ne? A maminka se tenkrát tak jako zamyslela a říkala vlastně tenkrát jako obrovsky moudrou větu, která bohužel po 50 letech teda stále platí. A ona říkala, víš, že já nevím, ale ty doktoři asi té nemoci nerozuměli. Proto tomu pánovi nemohli pomoct. A já jsem se tak nějak jako v hlavě asi opakovala jako dítě. Možná už se teď něco dotvářím, nevím. Ale prostě tady je něco špatně. Tady je prostě něco špatně. Tady úplně něco není v pořádku. A jak pak ten běh života šel, tak prostě, že jo, už jsem se stala vdanou paní a měla jsem dvě děti a žádný velký problémy zdravotní v té rodině nebyly, až do určitého data, kdy během, to bylo asi tak rok, rok a půl, docela vážnějším způsobem onemocněly dokonce obě moje děti i manžel. A tenkrát nám i pomohla vlastně urgentní zdravotní péče, urgentní medicína. My jsme to teda dolaďovali tou cestou těch přírodních postupů. Já jsem se tak postupně seznamovala s tím, co tady jako vůbec tady jako existuje. Ale když oni se všichni uzdravili a bylo to už jako zdálo se teda tak konečně, teda jako je zase ta rovnováha, doma klid a pohoda, tak začala mě rodit maminka. Já. Začala jsem mít problémy se žaludkem. Já jsem se dopracovala do takového stádia, kdy jsem nemohla skoro vůbec jíst. Já prostě začínala to ještě tak jako po ránu, jakž tak, že poledne, když jsem si dala opravdu dietní oběd, i třeba jenom vývarovou polívku ze zeleniny. Mně z toho hned začalo být špatně. Během 20 minut jsem věděla, že je zlé, a během dalších pár minut jsem zvracela. Já jsem úplně si pamatuju, že prostě já jsem zvracela ocet. To prostě bylo neskutečné, jaká kyselost v tom byla. Já jsem tenkrát vůbec nic nevěděla, že třeba stres překyseluje. Já jsem to prostě pro mě bylo neznámý. Bylo vidět, kolik toho stresu v sobě máme, jak to tělo vlastně má jako tendenci se toho zbavit. Ale protože jsem se sama teda neuměla poradit a na bylinky, já jsem tenkrát si řekla, tak ve hořký bylinky, jako tak se to zmákne, ale nezabralo to tak, abych jako řekla, že jsem uzdravená, nebo že jsem přestala zvracet. Tak jsem šla k paní doktorce, praktické, výborné paní doktorce, no říkala jsem jí, co se děje, a ona řekla, já vám dám helicit. Helicit je lék na snížení žaludeční kyselosti. Tak jsem vyfasovala helicit, poslušně jsem ho brala, ano, bylo mi líp, jenomže já doužívala helicit a ono zase to bylo tam, kde to bylo předtím, stáli jsme na začátku. Tak zpátky k paní doktorce a ona mi říká, helejte se, já vám druhý helicit už nepředepíšu, musíte jít na gastro, tam holt musíte spolknout tu hadice, oni se vám do toho žaludku podívají. Jenomže já jsem v tu chvíli cítila, že mě se na to gastro prostě nechce jít, to tak jako cítíte, že ne? A vzpomněla jsem si na úžasného léčitele, který byl v jižních Čechách, pocházím z těch českých Budějovic, a tam tenkrát byl, on už nežije, několik let nežije, inženýr František Soukup, měl ordinaci v prvním patře nad poštou v Dubnym u těch českých Budějovic. A já jsem si říkala, zkusím zavolat, zvláště jestli by mi on nebyl schopný pomoct. A paní doktorce jsem řekla, ale to já ještě něco zkusím a prostě během týdne buď přijdu pro vaše doporučení na gastrovyšetření, anebo prostě nepřijdu, protože budu zdravá. Tak paní doktorka se zasmála, řekla mi, tak hodně štěstí, nevím, co zrovna máte v úmyslu.
panu Soukupovi jsem zavolala, on mi řekl, že se není to nic ještě úplně vážného, ale je třeba s tím něco dělat, přijďte. A já jsem čekala, že to bude ta ordinace, kde budete teda ve dvou, z očí do očí řeknete problém, v čekárně budou sedět ty pacienti. Tak to vůbec nebylo. Pan Soukup tam měl dvě místnosti, v jedné seděl on za velkým stolem a před ním byla řada, já nevím, možná pět řad židlí, každá židle jiná, rozvrzaná. Využitý každý centimetr, kam prostě se mohl někdo posadit. Otevřený dveře do druhé místnosti, kde zase bylo spoustu židlí a on léčil jenom tou energií. Fungovalo to tak, že jenom kyvadlem vykejval hodnotu, energetickou hodnotu toho orgánu, na to měl nějaký svý tabulky. Když to bylo do 7, bylo to dobrý, když to bylo vyšší číslo, bylo to špatně. A možná, že u dětí byla ta diagnostika jiná, ale jenom aby se vědělo teda, kdy se řeklo, že je to špatně, tak to znamená, musíte ještě teda třeba jenom přijít. A já jsem tomu ani nechtěla věřit, že když se mě ten člověk ani nedotkne, když se mnou žádnou anamnézu nedělá, že by byl mi schopný účinně pomoct. To prostě jako se mi nezdálo, byť nejsem úplný materialista, ale zdálo se mi to, že to je jako za hranicí uvěřitelnosti, že už je to hodně. Že to je v nějakých filmech, ale to se přece jako nemůže nebo, úplně nebo v Německu, že Bruno Gröning. Ano, Bruno Gröning, přesně tak. No a já jsem čekala, co se bude dít ten druhý den. Dala jsem si zase nějakou svoji dietní polívku, prostě vývar ze zeleniny a teď čekáte, že jo, během pár minut, jakože to zase přijde. No a já jsem měla bříšku jako v pokojíčku a tak už to zůstalo. A já jsem tam pak šla jako poslušný pacient, vlastně ještě dvakrát. On mi řekl, i když se vám udělá o trošku líp, tak je třeba, aby se to stabilizovalo. Ještě přijďte dvakrát, šla jsem tam moc ráda. A pak jsem tam i roky jezdila, díky bohu ne jako pacient, ale k němu se mohlo i jako doprovod těch pacientů. Když bylo volné místo, tak jste se tam mohl někde sednout a čerpat tu energii. Takže já tam jezdila a rozmluvala jsem tam s těma lidma, čem se sedělo hodiny, to nebyla záležitost na půl hodiny, tam se třeba sedělo 3, 4, někdy i 5 hodin jsem tam seděla. A pamatuju si na takový dva rozhovory. Jeden byl s maminkou, která tam tehdy měla asi 12-letou holčičku, krásnou holčičku. A já jí říkám, takováhle nádherná, zdravá holčička, co vy tady jezdíte k panu Soukupovi? A ona mi říkala, no, teď už je to všechno dobrý, ale moje holka sportovala, byla docela velká sportovkyně a jednu chvíli začala být hodně unavená. Tak jsme šli k paní doktorce, nabrala to základní vyšetření krevní obraz, no a ten byl tak kritický, že nás i hned referovala do nemocnice. V nemocnici teda bohužel diagnostikovali leukémii a i hned začali dceru léčit, jenže to byl nějaký typ leukémie, který na léčbu nereagoval. Holce se úplně rozsypaly kyčle, prostě začala mít nějaký další problémy, který už si teď nepamatuju. A oni nám ji vlastně po určité době dali domů umřít, protože už nemohli víc udělat. Oni opravdu udělají nejvíc, co můžou. Oni dělají maximum. Oni co víc, co znají, co je naučili, jakou techniku mají, jaký prostředky mají, ty použijou. V nejlepší víře tomu pacientovi pomoct. Bohužel tady teda byl výsledek, jaký byl. A dotyčná paní dostala kontakt na léčitele Soukupa. Říkala, já jsem dopoledne volala a odpoledne už jsme tady seděli. Říkalo se o něm, že leukémii u dětí léčí na 3 sezení. My jsme sem teda museli asi 6krát, ale stálo to za to, holka je zdravá. A když jsem se ptala, a ví to ti lékaři, co na to říkají, tak ona mi říkala, ne, já neříkám, že chodíme k léčiteli, protože to cítíte, jak je to tam nastavení proti té přírodní léčbě, jak je to jako nějaký temný had, kterýho bych tam chtěla prostě vnést. Ne, tady je jenom prostě ta oficiální medicína, jenom ta je ta pravá a všechno ostatní je špatně. A pamatuju se na podobný příběh jednoho pacienta u toho léčitele Soukupa, což byl ovšem sám lékař. A když jsme si tam spolu začali povídat, tak on mi říkal, že jsem chtěla slyšet taky ten jeho příběh. On byl ochotný ho říct. On říkal, víte, já jsem lékař a měl jsem inoperabilní nádor. Prostě mý kolegové opravdu dělali, co mohli. Spoustu lidem pomůžou, ale mě pomoct nemohli.
já na tu léčbu nereagoval. A oni mě taky poslali vlastně domů umřít, prostě nešlo to jinak. A tenkrát mi někdo řekl o léčiteli Soukupovi, tak zase opět tonoucí stébla se chytá. Sice s nedůvěrou, těžce skeptický jsem přijel teda za léčitelem Soukupem. No, on si mě vzal do parády, víceméně mi hned na začátku řekl, ano, můžu s tím něco udělat, ale úplně vám nepomůžu. Ale ten nádor zmenším tak, aby byla operace možná. A tak se skutečně stalo. On zasáhl svojí sílou energie, zmenšil nádor, to, co lékaři neuměli, ale on neuměl pak úplně ten nádor zmenšit nebo úplně odstranit. A proto řekl, lékaři, špičkoví lékaři vám pomůžou. Hmm. A proto jsem tady. A já říkám, no ale tohle to přece by mělo být normální, aby se vzalo to nejlepší z přírodní medicíny a to nejlepší z té oficiální medicíny. A to, aby se dalo ve prospěch těch lidí, těch pacientů, protože tam je přece potom ta pomoc jako víceméně hmatatelná, nejsilnější. Přece léčit musíme tak, aby byly největší výhody na straně toho pacienta. A on mi říkal, no to říkáte velmi přesně, já jsem konečně toho důkazem, ale nečekejte, že by se to mohlo změnit. Doba je taková, že přírodní medicíně vůbec nenahrává a toho já se nedožiju, aby se to nějak propojilo. A já jsem se tenkrát tomu smála, člověk se z toho dělá tak trochu srandu, ale říkala jsem mu, no víte co, já mám ráda výzvy, a já jsem ještě mladá, tak já se toho dožiju, kdy se tyhle ty medicíny spojí. No, zatím tomu to tak jako úplně nenasvědčuje. Nicméně, jak jsem šla tím životem dál, tak člověk si daleko víc všímal, jak vlastně ta medicína funguje. Že jsou tady, myslím, ta oficiální medicína, že je tu opravdu vývěstní skříň fantasticky pracující urgentní medicíny. Když si vezmete, dřív přivezli pacienta s infarktem nebo s mozkovou mrtvicí, no co mohli před pár desítkama let udělat? Dali pacienta na lůžko, dali mu léky na ředění krve a čekalo se, co se stane. Jo, nemohli nic víc udělat, či nic víc neznali. Ale ta diagnostika, způsob léčby, ten se obrovsky změnil. Takže dneska, když pacient teda infarkt nebo mozkovou mrtvici přežije a dostane se do té nemocnice, tak mu přes tříslo zavedou stent do srdce nebo přímo teda do té části mozku, kde je ten problém, roztáhnou tu cévu. A zase ta určitá oblast se zásobí teda krví a je života schopná. Je to jednoznačně život zachraňující nějaký čin. Nebo když si vezmete laparoskopické operace, tak dřív se rozpáralo břicho, že jo, prostě zleva doprava, z dola nahoru. Každá rána je potenciálním zdrojem možné infekce, která se do těla dostane, ale taky se přeruší energetické dráhy, jako ta medicína s tím tolik nepracuje, třeba čínská medicína o tom moc dobře ví. Takže laparoskopie je taková daleko jemnější forma, jak s tím pacientem nakládat, taky nejsou takový komplikace, rychleji se pacient hojí. Tak to je taky úžasná výkladní skříň té moderní medicíny. Nebo vás třeba přivezou prostě z bouračky, všude stříká krev, kosti trčí ven, tak rentgeny, ano, z rentgenu na operačním sále vás dají dohromady. A já jsem bývalý hygienik, já jsem 28 let pracovala na krajské hygienické stanici v Českých Budějovicích a jako epidemiolog jsem chodila, nejsem lékař, to prostě nejsem lékař, jsem jenom asistentka hygienické služby. Jenom. No, tak aby se to někdo neplet, nebo nedělal si o mě nějaký jako jiný představy, než je skutečnost. A já jsem měla na starosti hodně let dozor v nemocnici v České Budějovice, ten hygienický dozor, a dozor operačních sálů a centrálních sterilizací na území Jihočeského kraje. Takže já jsem viděla spoustu těch operačních sálů a to je opravdu jako paráda. Jo. Tam vidíte, že dneska je širokospektrá dezinfekce, takže ta zajistí to aseptické prostředí tam.
vidíte tu úroveň sterility nástrojů, prostě to dneska se úplně jako rutině všude samozřejmě dosáhne. Prostě operace se dělají sterilními nástroji, velmi drahými jednorázovými pomůckami, prostě odoperuje se, vyhodí se. I to, že se u toho pacienta při operaci použije narkóza, že jo, nedají vám půl litru rumu a nedají vám roubík do pusy, prostě abyste tu bolest vydržel, tak narkóza to je prostě jako taky úžasná věc. Už jsme si zvykli, že to je samozřejmost. Nic není samozřejmost. Nebo to, že potom potřebují vám dát antibiotika nebo kortikoidy, pokud je to nějaký opravdu vážný stav, třeba septický stav, a víte, tam ty bylinky by nestačily, tam potřebujeme opravdu teda nějakou jako opravdu jako zásadní léčbu, možná jsou to až jako někdy atomové zbraně, ale toho člověka teda skutečně v tu chvíli, protože jiná možnost není, navrací teda, nebo dávají mu tu možnost znovu žít. A to je tady ta jedna stránka, který si jako opravdu velmi vážím a mojí rodině a nejbližším přátelům už mnohokrát za dobu mýho života lékaři pomohli, protože použili tu urgentní medicínu a opravdu já se před nima skláním, nejde jenom o lékaře. To je prostě, to vidíte v té nemocnici, to jsou i zdravotní sestry a ošetřovatelky a uklízečky a to je prostě takový koncert. Když to všechno funguje, tak je to prostě takový koncert. Ale na druhé straně jsem pozorovala, ráda pozoruju, jak to teda jako chodí, a pozorovala jsem, jakým způsobem probíhá léčba u těch chronických nemocí. A říkám si, kolik teda máme vyléčených lidí s vysokým krevním tlakem, kolik máme vyléčených lidí s cukrovkou, s roztroušenou sklerózou, s alergiema, s astmatem. Prostě to jsou takové jako civilizační choroby a tam já vidím, že si ti lidé obvykle v drtivé většině stále dokola chodí pro léky, dost často doživotně, pak už se většinou třeba jako ještě zvyšují, prostě aby to, když už se tělo zvyklo, tak se zase něco zvýší. Vidím ty vedlejší účinky té léčby a hlavně si říkám, Pane Bože, je tohle to vůbec léčba? Já si to teda hodně říkám u těch nádorů, protože já to mám v sobě zafixovaný tak, že léčba pro mě je, že ten lékař nebo léčitel, ten terapeut, vybudí samoléčebné schopnosti toho těla. Tu vitální energii. Tu vitální energii. A pak se stane ten zázrak toho uzdravení, tak tomuhle já říkám léčení. To říká neléčí doktor, ale pánu. Ano, ano. To je ta vitální energie. Ano, přesně tak. A vemte si, jak to je třeba u těch nádorů, že už jenom když si teda zjistíte někde třeba tu bulku nebo při nějaké takzvané prevenci, která ve skutečnosti není úplnou prevencí, a vám teda zjistí, že je nějaké podezření, tak se dostanete obvykle až na CTčko, což je velmi zátěžový rentgen. Ten vám to tělo vlastně jakoby naskenuje po vrstvách. Čili to je taková zátěž jako mnoho běžných rentgenů, třeba když vám rentgenují srdce nebo plíce. Pro lékaře je to super zobrazovací metoda. On přesně ví, jaké velikosti ten nádor je, jak je tam přesně lokalizován. Diagnosticky je to výborný, ale pro toho člověka už jenom diagnostika je velkou zátěží. Co následuje potom? Pokud je to teda třeba i z biopsie, se zjistí zhoubný nádor, dobře, jde se na operaci, což znamená, že vám teda odstraní teda část teda vašeho těla. Jestli je nádor ve střevech, tak část střev. Jestli je nádor v ledvině, tak vám odstraní obvykle teda úplně celou ledvinu. Pokud je to třeba děloha, tak oni odeberou dělohu. Dost často k tomu i vaječníky, vejcovody. Vlastně jde o ženskou kastraci. Ono se tomu takhle samozřejmě neříká, protože asi by se to tím ženám nelíbilo. Protože představte si mužskou kastraci, když řeknete, tak by z toho bylo velký halo, ale u žen se to dělá úplně jakoby běžně. A teď, když teda tohle to všechno teda zvládnete, tak vám ta oficiální medicína může takzvaně zachraňovat teda život tím, že použije ozáření. Ano, záření je specificky nacíleno na daný rentgen a oni jsou schopni opravdu jako velmi přesně zasáhnout to místo.
ale přesně neznamená úplně na tu buňku přesně, ale jako opravdu velmi přesně. V každém případě to záření jde do vašeho těla, protože nádor je ve vašem těle a to si s tím pak musí nějak poradit. A navrch teda dáme chemoterapii. A jak jsem byla ten hygienik, tak jsem viděla, jakým způsobem se připravuje vlastně chemoterapie na onkologickém pracovišti. Na to je vyčleněná místnost, vyčleněný box, pracovnice, která tam přijde teda plně prostě oblečená v osobních ochranných pracovních pomůckách. Ten box je podtlakový, protože to jsou vlastně jako těžký jedy, který není žádoucí, aby se uvolňovaly do ovzduší. Protože by samozřejmě ten personál, který to připravuje, tak by z toho měl zdravotní problémy časem. A máte tam takový vlastně jakoby dva rukávy, tudy tam vsune ta pracovnice ruce, má rukavice a tam připravuje tu chemoterapii na míru. Lékař stanoví, jaký druh, jaká zátěž, jaká gramáž se tam dá a ta sestra to teda přesně podle té receptury připraví. Nicméně je vidět už jenom s tím, teda jak se ta chemoterapie připravuje, že to je opravdu jako těžký chemický koktejl a to teda navrch tomu všemu se teda jakoby přidá. A odstranění teda chirurgický ozáření a chemoterapie se bere jako dostatečná léčba, lékaři tomu říkají léčba, u onkologického pacienta. A tam já s tím třeba jako absolutně nejsem v souladu. Říkám si, že tohle není úplně v pořádku. Vidím, jak léčil Janča, jak léčil Zentrych, jak léčil Váňa. Viděla jsem tu bábu Kamenickou nebo inženýra Soukupa teda přímo. Říkám si, že to je nebe a dudy, co kdo považuje za léčbu. A kdybych, nedej bože, se já měla stát zítra onkologickým pacientem, tak vlastně pro mě oficiální medicína teda nemá léčbu, protože toto pro mě léčba úplně není. A ono je to teda jako dobrý kritizovat, že jo? Tady můžeme každý kritizovat to cokoliv. To jde samo. Zkritizujeme si teda všechno. Voda. Všechno dělají blbě. Tekutý. A to trošku jako... Zase, nedaj pokoj, zase tekutý. Pokoj, asi nemůže být jako jiný, průhledný. Všechno se dá zkritizovat. Mně jde spíš o to, jestli se může vymyslet nějaká koncepce té léčby, která by byla podstatně ličtější a která by byla pro toho člověka šetrnější a dávala by mu daleko větší naději přežití. A tím se možná teda dostáváme k té škole přírodního léčení Telia. Určitě. Já divákům jenom zmíním jednu věc. Tady vám je psala, když jsme se domlouvali na rozhovoru, že zrovna není jako dvakrát velký rétor, jo? Že spíš jako tolik nemluví. Víte, tak jako... Jak s kým? No, bude tak. Ale určitě, protože ten příběh je potřeba k tomu vědět, co tě vlastně k tomu dovedlo, ta zkušenost, to zažití si té i té strany i hygienička. Ty budeš vidět tolik věcí, co se tam všechno děje. Ty jste to slyšeli, to je vlastně obrovský jed a my si to necháme vpravit nejednou do těla, někdo jim mnohem víckrát. No. A pak řeknou, no, jsme vyléčili, pár lidí se aktivoval, jakoby něco se aktivoval, už ten poslední záchvěv o přežití, tak to tělo to jakoby zvládlo. No a po pár letech tím jdou játra, ledviny a statistika je v tomhle tryskní. Ale jako poslední možnost? Proč ne? A to je právě, Jardo, teda to, co si přesně řekl, jako poslední možnost. Protože ničemu se nevysmívejme, že je něco špatně, protože skutečně člověk může možná zkusit lecos a nemusí to zabrat. Já jsem tady říkala nějaký příběhy teda z toho přírodního léčení, který zase jsou výkladní skříní toho přírodního léčení. Jo, i tam se vždycky ale všechno nepovede, ať už jsou důvody jakkoliv. A pak buďme rádi za to, že tady máme nějaký zbraně, byť teda velmi jako silný, zátěžový, ale furt je to nějaká možnost, jak toho člověka vrátit teda do života. Protože asi s tím dále se rozšiřujícím nádorem by třeba opravdu teda nemohl žít. A teď je otázka, jak já se třeba na to dívám. Já jsem už před vlastně více než asi 12 lety založila školu přírodního léčení Telia. A já neříkám, že to, co je v Tylii, bych si úplně představovala jako vzdělání pro zdravotnický personál, protože
Tilia je vlastně, ta nabízí vzdělání pro širokou veřejnost, tak aby se mezi ty lidi dostávali informace o možnosti přírodní léčby. Pokud jste zdraví, tak jak to udělat, abyste zdraví zůstali, a pokud jste nemocný, jak přírodní cestou co nejvíce navrátit zpátky do té harmonie. Nicméně jsme pouze škola víkendová. My tam máme 4 obory, přírodní medicína a psychosomatika, samostatná psychosomatika, tradiční český bylinářství, zdravá výživa. Fungujeme v Praze a v Českých Budějovicích, ale jsme víkendoví. Náš nejširší obor má vlastně 9 víkendů v prvním ročníku a 9 víkendů v druhém ročníku. To, co já si myslím, že bychom tady měli úplně teda jakoby změnit koncepci zdravotnictví a vlastně udělat určitý průlom do nové doby, která z mého pohledu jasně přichází, tak je oficiální zdravotní systém školit už úplně jiným způsobem. Je třeba, aby tady vznikla síť psychosomatických klinik ve všech krajských městech a ve všech okresních městech. Tam už se podchytí obrovské množství lidí, kteří se pak nedostanou už do těch špitálů. A dál je třeba, aby tady vznikaly vlastně centra přírodního léčení. A já řeknu na takovém případě, pro koho by tyhle ty centra byly vhodný, protože tady je nutné rozšířit celou síť po republice těchto center. Řeknu případ, který se mi teď stal před Vánocemi. My natáčíme 11. ledna 2003. Před Vánocemi mi volala kamarádka, plakala do telefonu a říká: Evi, já jsem byla na gynekologii, paní doktorka říkala, že je tam takovej drobnej myom, ale že by mi doporučovala ho odstranit, že to je taková v podstatě jakoby kosmetická záležitost. Tak jsem na tu operaci šla a oni zjistili, že to je zhoubný nádor. A teď samozřejmě nějakým dalším vyšetřením se zjistilo, že teda nejenom vzít celou dělohu, vzít vaječníky, vejcovody, prostě všechno, že to je nějaký jako rozšířený. A ona mi řekla, víš co, já bych za to dala, kdybych mohla teď aspoň, či oni to samozřejmě hrozně teda ženou časově, kdybych teď měla aspoň měsíc možnost nějak intenzivně pracovat přírodní cestou, já věřím, že by se to třeba zastavilo nebo zmenšilo, prostě, že by se něco, abych aspoň třeba ty vaječníky, aby mi třeba zůstaly. A tohle je přesně ten případ, kdy dotyčná paní je ochotná pracovat na sobě. To je důležité. To je rozhodující, protože pro spoustu lidí tady skutečně bude ta cesta, kterou medicína nabízí teď i potom, protože o jinou nestojí. A to je úplně v pořádku. Jo? Ale lidi mého typu, asi i tvého typu a nás jsou podle mě už na 100 000, ale miliony, když se dostanou do situace, kdyby se měla část těla vlastně vzít, následně ozařovat, postupovat chemoterapii, či obrovské zátěžové věci, a zdravotní systém by oficiálně nabídnul tu možnost, že je tady centrum, v kterém se bude pracovat cestou přírodního léčení, a po měsíci se zjistí, jakým způsobem ten nádor reaguje, tak já věřím, že skoro každý člověk by si tuhle tu variantu vybral, nebo že hodně lidí by si ji vybral. Neříkám, že skoro každý. No, oni se třeba vyberou, dneska už jede hodně. Vlastně ta léčba je skrz ty kmenové buňky, ale ono, než vám to udělá nový koleno, to trvá i půl roku v té laboratoři. Ale je to vaše. Přijme to skvěle, je to z vašich buněk, nemusí se to už brát z embryí, co se prostě taky bohužel jako dělá, nebo dělalo. A paráda, já to vidím třeba u některých sportovců, protože já jsem milovník páky, to málo neví, ale prostě sleduju tyhle ty lidi. A tam prostě ty vaziva svaly jsou často potrhaný. Oni jim dají tyhle ty kmenové buňky a to je celkem rychlý. Je to měsíc, dva léčba, kdy se jim vlastně navrátí, jak kdyby úplně omlazený jejich vlastní svalstvo. Co je nevýhoda? Je to děsně drahý. Ale tohle, když už ti někdo něco odejme, myslím si, že srdce ti to nenavrátí, jo? Ale prostě část nějakou by to mohlo. A to je taky jedna z těch jako přístupů něčeho, kde ta věda zase je jako super, že to přinesla. Přesně tak, přesně tak. Může to být určitě zneužitelný. Ale ta přírodní medicína, co si budeme povídat, a jak jsme řekli to, že se proto taky rozhodnete, ono je dost důležitý si uvědomit, že vy jste klient a doktor i ten léčitel vám nabízí možnost. To ne, že to musíte podstoupit. To je volba. Můžete. Jo? Že je nějaká autorita. Vy si buďte sami autoritou, vy si rozhodněte, jakou cestou chcete jít. Protože ta přírodní léčba trvá trošku déle než ta urgentní medicína. Je tam i ta práce na sobě nějaká.
ale je příjemnější. Ochutnáváš třeba čaje, různé byliny, které jsou navíc všechny spojené. Je tam všechno, no to, proto to funguje. Není to oddělení, odsekaný, tady nějaký vitamín. To nebude fungovat. V té rostlině je všechno tak vyvážený, jak kdyby dělaný pro nás. Takže jsem se tak vrátil v okliku k tomu přírodnímu a lidovému léčitelství. A ještě jsem si vzpomněl na tu jednu věc, když jsme se bavili před vysíláním. Spojit to. A ty si tam řekla, když jsme seděli tady nahoře v čajovně, krásný slovo, aby se tam navrátilo lidství. To je podle mě taky velmi důležité. Takhle já to vidím, protože pokud ta technika léčení mě vlastně někde jinde poškozuje, tak já to úplně za léčení opravdu nemůžu považovat. Teď se na mě nikdo nezlobí. Prostě to jde úplně nějak jako proti mně. A ty jsi říkal, že to je sice nějaká pomalejší cesta, ale je to cesta taky, která je jenom pro někoho, protože tam se musí člověk kolikrát už potom nalejt čistého vína a být k sobě pravdivý. Jo. My se dost často do té nemoci dostaneme právě proto, že jsme v nějakých těch odbočkách, jako, které právě vedou ke vzniku nemoci a nemoc nás zpátky navrací do té rovnováhy sami k sobě a k té pravdě. A já jsem si říkala, že bych tady mohla říct, jak by takový centra mohly vypadat, jak si to představuju, že by se tam jakoby komplexně pracovalo. A když jsem sem tím vlakem teda jela z těch Budějovic tady do Prahy, tak mi tak nějak přišla myšlenka, že když budu mluvit o té škole přírodního léčení Telia, takže víceméně budu hodně popisovat to, co bych si představovala, že by se mělo dít nebo mohlo dít v takovém centru přírodního léčení. Telia je hodně komplexní. My tam máme vlastně několik oborů, to už jsem říkala, a asi 8 výukových bloků. Jedním z nich je třeba zdravotní minimum. Dám nějakého zástupce, určitě nebudu úplně všechno jmenovat, jenom tak, jako když si vzpomenu. Psychologii u nás učí úžasný Rostě Homola, je to primář oddělení spirituální péče nemocnice v Písku. Hodně pracuje s umírajícíma lidma, s vyčerpaným personálem nebo potom se zdrcenými příbuznými, prostě když se něco stane. Velmi citlivá, charismatická duše. A my tu psychologii neučíme tak, jako by učebnicově, jak se učí ve škole. To je spoustu příběhů z praxe a podtitul je K jádru šťastného a spokojeného života, protože jsou tady určitý důležitý body nebo mezníky v životě a pokud člověk něčemu důležitému v životě pozornost nevěnuje, tak dřív nebo později to prostě pozná, že to není ta správná cesta. Takže mimo jiné on tam mluví o spiritualitě. Spiritualita pro mě neznamená nějaký náboženství jako ve smyslu jakoby církve, ale v tom smyslu, že je tady něco nad námi, co nás přesahuje. A že je dobré tomu naslouchat a nechat se vést, ale správně cítit ten hlas. Což je hodně o těch pocitech. Máme tam třeba obor bylinářství. Jo, tradiční české bylinářství, tak to je jednak ta klasika český bylinářství. 2 víkendy v prvním ročníku, 2 víkendy v druhém. Celé lidské tělo je vlastně rozděleno na ty jednotlivé soustavy. A každý ten víkend se nějaké té soustavě věnujeme v českých bylinách a takové ty zákonitosti, které jsou kolem, spoustu různých receptů na čajové směsi různých hodně známých bylinářů, ale i třeba bylinky na talíři, protože tak je důležitý, to vždycky ve skriptech uvádíme. Do toho bylinářství patří i gemoterapie. Gemoterapie je medicína pupenu. Ono gemos se překládá jako pupen a zároveň jako drahokam. On se říká buď a nebo a mně to přijde, že to je vlastně jedno a to tež, že když si člověk uvědomí, jaký léčebný potenciál má pupen. V tom jsou všechno obsažené. Tak je to drahokam. Elementy. Přesně. Z toho pak vznikne všechno, zase celá nová rostlina. A když člověk si, když slyšíte třeba jaký zázrak je černý rybíz, jo, třeba léčitel Zentrich říkal, že kdyby si měl vybrat jednu jedinou rostlinu nebo bylinu nebo rostlinu, která by měla nejširší spektrum účinnosti, tak říkal černý rybíz. Jsme na zahradě Josto, to byl ještě s Angreštem dohromady. Josta taky dobrá. Tyhle ty byly vedle sebe. Ano.
Ano, tam už v těch plodech jsou ty antioxidanty, ty jsou právě podobně zdraví jako ty borůvky, právě proto jsou to ty super potraviny. No tak my tam učíme vlastně drenážní prostředky, jaký jsou multifunkční gemoterapeutika a zase na orgánové soustavy, co všechno můžete z gemoterapie použít. Ale hlavně my lidi učíme tu gemoterapii vyrábět, je to velmi jednoduchý. A ta gemoterapie, tak jak ji učíme my, je 10x účinnější, než je ta běžně prodávaná. Je tam jeden vedlejší účinek tohoto semináře a to je, že jakmile ho jednou uslyšíte, tak už nemáte žádné volné jaro, protože na jaře už jenom hlídáte, kdy vám vyleze myší ouško, takzvaně ten lísteček z toho pupene. A kdy už se budete moct do toho sběru pustit, takže to je třeba ta gemoterapie. Ty jsi tam zmínil i super potraviny a před vysíláním jsme se bavili o kvašené zelenině. Mm-hmm. Jak je to způsob, jeden ze způsobů, kdy se zesílí ta energie, protože vařením, dušením už ztrácí některé hodnoty. No to v tom je i řešeno. To vaření tak ztrácí element třeba ohně. Tady zase bude ztrácet element vzduchu, tím dušení. Možná se pletu, teď nevím. Ale ty jsi mi vyprávěla o tom takový hezký příběh, o tom kvašení, o té kvašení zelenině. Tak jestli můžeš zmínit divákům, jak je to velmi prospěšné a mocné. A i třeba ten příběh, že ten mě opravdu pobavil. Myslíš toho pána? Myslím toho pána s tou paní. Tak jestli tě to tak pobavilo, tak my v Týlii, to je vlastně, tam se, my se tam kvašení vlastně taky věnujeme, to je vlastně v oboru zdraví výživy, kde máme i tu praktickou část. A když je téma rostrava, tak tam učíme i lidi kvasit, teda jaký jsou ty základní teda postupy, aby se opravdu dopracovali ke kvašení. Byli ne ty lidi. Ano, přesně tak. A tohle to teda úplně ten příběh, asi který tě pobavil, nesouvisí úplně teda s tou naší školou, ale do Budějovic přijel pán, který se jmenoval Kysela. Pan Kysela má vlastně know-how na kvašenou zeleninu, učí lidi vlastně jako kvasit zeleninu a říkal, no víte, moje paní za Svobodna Sudová se mnou tu zeleninu kvasí. Tak to se mi moc líbilo, oni nejsou lektoři školy, to ne, ale třeba informace, která k té kvašené zelenině by pro posluchače mohla být zajímavá, je v tom, že vlastně kvašená zelenina obsahuje 3000x víc probiotických kultur než syrová zelenina. Ve vařené zelenině je to zničený, prostě varem se ty kultury prostě zničí. Přitom kvašení je ještě velmi dobrý vědět, že ty probiotické kultury při kvašení jdou nahoru exponenciálně a ty, které jsou naopak nějaký jako patogenní a mohly by tam způsobit prostě nějaký proces, který bychom právě nechtěli, tak ty naopak jdou jakoby dolů. Jo? Že to je prostě jako úplně jako geniální, když si člověk uvědomí, že imunitní systém je hodně obsažený ve střevech a že souvisí teda s tím, jak jsou probiotiky osídlený, tak já říkám, že to je prostě fantastický lék. Můžete si udělat třeba antibiotický zelí, tomu říkám, prostě zelí, křen, česnek, kurkuma, to všechno teda dáte kvasit, no a vznikne vám prostě fantastický lék, který můžete buď užívat preventivně, nebo když na vás něco leze, tak si můžete třeba tohleto kvašený zelí dát. Je to jedinečný. A já mám ráda takový ty málo náročný na peníze a jako na nějakou jakoby energii a prostě na nějaké zařízení, prostě takový ty opravdu jakoby hodně přírodní věci, aby to šlo co nejrychleji, co nejjednodušeji, protože pán Bůh určitě jako nezamýšlel, že tady bude svých lékáren prostě všude kolem, takže nám dál různé možnosti, jak se pomáhat sám vlastně všude tady kolem nás. Jo. Takže to se takhle zabrousil i do výživy. No určitě, to je potřeba, ti lidi dají kysaný zelí. No. A my třeba, když už seš u té výživy, tak my tam máme, my tu výživu děláme teda jiným způsobem, než se učí tak jakoby běžně, že tabulkově míry váhy a prostě no, no. Řešit pohyb, to prostě jsou od toho jiné školy.
Přesně tak. Nekritizujme. Ne, já to nemyslím, že je něco špatně, ne, to vůbec ne, jenom říkám... Výborně to doplňuje. Výborně to doplňuje, tak. Protože přece nebudeme furt dělat všichni to samý, takže my to děláme výživu jako dva víkendy a zaměřujeme se na psychosomatické souvislosti. Ten jeden víkend jsou vitamíny a minerály z hlediska duchovního pozadí. Hmm. Můžeš mít dokonalou stravu v opravdu přírodní formě, která je vynikajícně zásobená a přesto tvý tělo nebude schopný nějaký vitamín nebo minerál nebo stopový prvek využít. A zatím může stát určitý mentální postoj, určitý duchovní pozadí, který teda zatím je. Takže my jeden víkend se věnujeme vitamínu, minerálům, stopovým prvkům z tohoto pohledu. A ten druhý víkend, který zařazujeme, která k té výživě je, se jmenuje léčba stravou a životem. A my vlastně to lidské tělo vnímáme jako pentagram v tomhletom semináři. Pět hlavních a pět vedlejších orgánů. A u každého se zastavíme a ukazujeme, jak už poznáme, nerovnováhu vlastně v té orgánové soustavě na úrovni fyzické, na úrovni psychické, jak to vlastně jakoby poznáte. Ono už se tam může něco začínat jemně vytvářet, už něco si jakoby žádá o pozornost, ale protože navenek ještě všechno v těle funguje, tak my se chováme, jako když se nechomelí. Takže tady, když ty informace máme, tak můžeme zase včas zakročit. Jo. Ano, přitom to tělo dává najevo, třeba na jazyce to poznáme, pokud to poznáme, kde se udělá akné, to poznáme. No přesně. Všude to poznáme. No přesně. Jak se mi kroutí palec, to poznáme. No a to, když o tom takhle mluvíš, tak to je zase další blok. My se tak jakoby volně přelejváme z toho vždycky z jednoho bloku výukovýho do dalšího. Máme blok jemně hmotných diagnostických a terapeutických metod a tam seznamujeme z výsledky celoživotní tvorby dvou vizionářů lékařů. Jedno je doktor Bach a druhý je doktor Schistler. Mm-hmm. No. A navážu teda na ty minerály tím doktorem Schistlerem. Vědomý lékař, který teda říkal, nemoc nemůže vzniknout, když je zdravá buňka, a zjistil, že když v těle chybí určitý minerály, tak dochází vlastně časem k zdravotním komplikacím, ať už tělesným nebo duševním. A zpracoval dokonce teda 12 minerálů, těch základních, takže přesně víš, jak vypadá symbolika nedostatku určitého minerálu u jedničky, u dvojky, u trojky a tak dále. A to je moc a moc zajímavý seminář, kdy my si vždycky o té jednotlivé soli minerální teda povídáme. Dostávají ty lidi skripta, kde je 12 prázdných obličejů. A tak, jak lektorka promítá vlastně, jak vypadá nedostatek vlastně toho minerálu na obličeji, tak my si zaznamenáváme teda, jak vypadá nedostatek toho, kterého minerálu, ale to nejde jenom, že to poznáš z vlasu, že to poznáš z pleti, z kůže, ze zubů, prostě z nechtů. Poznáš to i podle určitého chování, to je zase prostě takhle jako zařazený, takže člověk má pak další možnost, jak to tělo posílit, protože ještě ty minerály jsou velmi zajímavý tím, že jsou decimálně ředěný. Mm-hmm. A je to D6 až D12 a znamená to ředění, že ten minerál má velmi snadnou prostupnost do buňky. On přes membránu snadno pronikne do buňky k buněčnímu jádru a tam může vykonat tu svoji práci, protože on potom vlastně vstupuje do různých biochemických dějů. Proto jsou taky biochemické soli doktora Schistlera, se to takhle jmenuje. Já vlastně tady Schistlerovy soli znám právě díky jednomu z lektorů a teď už kamarádovi Tomáši Lebenhardtovi. Jo, Tomáš, no, to je taky náš lektor. Jsem vůbec nevěděl, o čem to je, jsem slyšel poprvé, ani jsem to neuměl přečíst, když jsme měli rozhovor. A přítelky mi říkala, jakože, jo, to znám, tak to hned koupila, to můžete si běžně koupit, bylo to znát. Dá se to koupit v lékárnách, ono je to registrovaný vlastně jako homeopatický lék. Přesně. A je to tady pár let, protože ta paní magistra Zuzana Sommer, která to sem třeba dováží od firmy Adler, tak taky v Tilly přednáší, dělá tyhle ty krásné semináře o Bachovkách a o Schistlerových solích.
A dokonce se pamatuju dobu, kdy už jsme měli v programu zařazený kromě Bachovek i Schisslerovy minerály, ale nemohli jsme to potom přednášet, protože tu ještě nebyly registrovaný. Oni si mysleli samozřejmě, že to půjde rychleji, co znáš ty obstrukce, teda jako všechny byrokratický, takže to je tu opravdu pár let, to já si pamatuju dobu, kdy to tu fakt nebylo. Jo. No to zní krásně, já jsem úplně nadšený, já jako samozřejmě takhle to je jedna z vizí, kde bych rád i přítelkyni poslal, jak miluje prostě ty byliny a tu přírodu. Hmm. Já už bych byl moc chytrý, jo. Už mám tak, i tak dost velký záběr někdy, ale myslím, že spousta divaček i diváků, tak si můžou říct, wow, to se můžu fakt někde takhle jako přihlásit, můžu jim vyhovovat i ty víkendy, proč ne? Hmm. Takže jako ano, můžete. Na několik týdnů a jak slyšíte, dozvíte se nejenom věci, které si můžete přečíst každý jako knížce. Dozvíte se něco hlubšího, intimnějšího, jak si říkala, spirituální. Je to vnímám asi tak, že to je prostě ten intimní vztah s tím vlastním zdrojem, potažmo tím božstvím. Mm. Takže určitě tohle je skvělá vize, skvělý nápad za mě. No to já jsem, ale já to jako řekla asi, já nevím, desetinu možná jako toho, co teda ta Tylia nabízí. Protože když už teda tak velká oblast je psychosomatika. Jo, to je prostě alfa a omega, protože já tak mluvím o Tylii, ale trošku jako říkám, co bych si představovala teda v nějakých těch jakoby zařízeních přírodního léčení, kde by měli ty lidi šanci nějakým způsobem posunout sami sebe a posunout vztah svýmu tělu ke své nemoci a najít tu harmonii znovu nalézt. A to je komplex různých technik, které já bych teda do tohohle domu dávala. Takže nejenom výběr tady z toho, což by tam samozřejmě dělali erudovaní lékaři přírodní medicíny, ale bylo by to opravdu jakoby všestranný. Já bych tam určitě zařadila kineziologii. Kineziologický test jako je úplně jako něco úplně fantastického pro mě. Kineziologii teda přímo my ve škole nenabízíme, my jsme ji kdysi taky vyučovali, ale já chci, aby z každého víkendu už odcházel ten student vybavený buď informacemi nebo znalostmi, aby to mohl i hned používat bezpečně. A u toho kineziologického testu, pokud člověk není teda úplně na to jakoby zrozený, že je takový na to talent, tak to opravdu chce stovkykrát jakoby zkoušet, aby tam opravdu ta bezpečnost byla, že to je skutečně odpověď ano nebo ne. Potřebuješ být sama velmi dobře pročištěná. Taky. Ať si tam neskáču bludy, co by sama chtěla. A chce to nějakou dávku velký citlivosti. No, přesně. Já to vnímám třeba, když já třeba jak dělám třeba s dornovkou nebo rehabilitaci s tělem, to je mechaničtější, ale když už přecházím třeba na masáž lymfy, tak já potřebuji cítit. Potřebuji cítit, že proudí po tu ruku a to je velmi jemný. Jo? Já právě, když se někoho jako třeba dotýkám, tak jako cítím, ne? A tady to bolí, on zakřičí ten člověk, protože už to vnímám. To všude je ten mírný spasmus nějaký, nebo nějaký trauma, že tam dřív bylo. A z toho si pak něco může ještě přečíst. To je jak kniha ten člověk. Jak jsi mluvila o těch minerálech, že to je poznat v obličeji, to si pak člověk takhle zakrývá, že si řekne, ježišmarja. Ale v té tváři se zračí celý příběh. No to tak je vždycky. V očích a v tváři se zračí úplně všechno, to je pravda. Takže tam toho ještě mnohem víc. Psychosomatika. To je dneska... Kdyby lidi aspoň tu psychosomatiku měli třeba i na škole, tak už by nepotřebovali možná žádnou medicínu. Měli by jako posilovat toho, co už je, protože co si budeme povídat, asi oba dva budeme mít v tomhle podobný pohled, možná stejný, že ten mentální svět, ten psychický svět je tomu jak kdyby nadřazen a to se povětšinou to, co cítíš, co se ti projeví uvnitř, se pak děje na venek. A někdo řekne, no jo, já jsem se zlomil nohu, z toho vzdělání psychiky není. No, ale když půjdeme hodně do hloubky, tak z nějakého důvodu se nějak ten den cítil a nějak se šel projít a něco si přemýšlel a ten vesmír ti chtěl ukázat. A prostě ti to zastaví. Udělej si čas na sebe. No, přesně tak. No, u nás ta psychosomatika je zase víc víkendů. Máme třeba víkend duchovní příčiny nemocí. To duchovní neznamená to se nic s náboženstvím, protože často lidi takhle můžou plést. Je to opravdu pozadí, myšlenkový pozadí pokřivených vzorců myšlení a našeho chování, které nás potom vedou do té nemoci.
Takže takhle během toho víkendu se projdou vlastně úplně snad všechny známý nebo běžně známý nemoci, jaký duchovní pozadí zatím stojí. A nebo jak už se zmínil teda doktor Tomáš Lebenhardt, tak to je úžasný lékař, ale i úžasný člověk. Já mám ráda, když je tam ta kombinace nejenom té odbornosti, ale i té lidskosti. To z něj teda úplně srší. On věci nazývá pravým jménem a je prostě velmi pravdivý. Je to tak, jako cítíš, jak úplně ty studenti ho milujou, protože tady najednou někdo velmi lidským způsobem říká pravdu, bez toho, že by osočoval, jo, tu druhou stranu. A jeho téma je, co skutečně uzdravuje, a část toho víkendu on věnuje i přírodní léčbě nádorů a depresivních stavů. Nebo tam máme fantastický seminář, který zase se úplně jako odlišuje od všech ostatních. Psycholožka Aneška Janátová. Paní zralého věku, velmi moudrá, která formou arteterapie, dramaterapie, rozhovorů, vyprávění pohádek hledá tu symboliku třeba v těch pohádkách, která je důležitá pro ten náš život a právě proto, aby jsme si víc věřili, protože ten její seminář je o tom, že neustále překračujeme svoje hranice, kde jsme si mysleli, že už dál nemůžeme, že tady je to prostě nějaký strop a že tohle neumíme a tohle nezvládneme. Tak ona motivuje tak, že překročíš a zdál překročíš a dál. A jo, no je neděli večer, mohli bychom pokračovat dál, ale teda seminář jenom víkendový a vždycky teda má velmi pozitivní ohlas. Jo. Nebo téma léčivého odpuštění. No, když se zabýváš prostě zdravýma nemocí, tak vždycky, pokud je to něco hlubšího nebo chronického, tak vždycky narazíš na to téma, jestli tam není to neodpuštění, ať už druhým nebo sobě. No, jak bys to chtěla změnit, když to neumíš pustit? No, ale když vidíš v tom, co se ti stalo, boží dokonalost, a ne to, že ti chtěl někdo ublížit, a jaký je to hajzl, a co teda všechno, a tak by to mohlo... Mimochodem, jako podle mě hajzl, to je ten, kdo hájí zlo, jo? Proto to z toho jako vzešlo, jenže nemluvíme zprost. No. Takže tam se zase člověk uvědomí, jak z toho batůšku, prostě toho kamení, který si člověk na sebe naloží vědomě, nevědomě, prostě já ti neodpustím, protože jsem mi udělal to a to, tak najednou, jak zjistím, že díky tobě jsem já třeba vyrostla, že díky tobě jsem získala nějaké nové zkušenosti, nové poznatky, když to je vlastně náplň do té duchovní banky. Já říkám, že máme to konto, buď to prostě to klasické peněžní konto někde v bance, ale banka může zkrachovat, může ji někdo vytunelovat, je inflace, já nevím co. Ale pak je ta duchovní banka. A tam jsou všechny tyhle ty zkušenosti, ty prožitky, to, co si člověk z toho nese takzvaně na ten druhý svět. To první tady všechno zanecháš. Ať jsou to ty peníze v bance, ať jsou to hrady, zámky, luxusní auta, já nevím, prostě luxusní oblečení, cokoliv. Všechno tady člověk zanechá. Ale ty aha momenty, to prozření, tu lehkost, která tě pak provází životem, když skutečně umíš odpustit ze srdce, ono odpustit z hlavy se ještě dá, ale pak je to nějaký proces, než člověk umí skutečně odpustit jako ze srdce a moc tam pomůže, když vidíš v té lekci boží dokonalost. Takže ten lektor provází jakoby v tomto duchu, aby ty lidi to pochopili a tyhle ten balast mohli prostě ze sebe sundat. Jo. My máme krásně teď už přes hodinku. Ono to utíká, když to tak plyne a tak to jako rezonuje. I teď, jak se hovořila, znovu bych zmínil ten název Týlia. Je lípa. To je strom, který nás učí mateřský lásce a taky nás učí sebelásce. A to je základ toho všeho. A ty, když jsi vyprávěl už na začátku svůj příběh, tak mě tam chodilo, proč já se říkala dýchej? Proč asi ten člověk má ty záněty? Já mýval taky záněty třeba hodně na svaltanu. Protože jsem se dusil a nemohl jsem to říct. A to dýchej, to je i ta lípa a to je ta sebeláska, že můžu být sám sebou a nadechnu se. A to je krásné, že i tohle vlastně učí ta škola.
Vůbec tam to učí život, co si budeme Já bych řekla, že ta Tyle je taková kuchařka, kdybych to tak měla říct, taková kuchařka, jak když jsem se vdávala před 33 lety, tak mi moje teta dala kuchařku naší vesnice. Tenkrát jsem teda nějak alternativně vůbec nevařila, vlastně jsem neuměla vůbec vařit. A ona mi řekla, cokoliv budeš potřebovat uvařit, tak to tam najdeš. A já opravdu dneska, když chci dělat nějakou klasiku a nevím, tak se tam klidně ještě i dneska podívám. A neříkám, že v té Tyli je všechno. My tam máme ještě daleko víc diagnostické metody, reflexní terapii, metoda EFT, technika emoční svobody, energie krajiny, kdy se zabýváme nejenom léčivou sílou přírodních míst, krystalů, menhirů, sakrálních staveb nebo komunikací s bytostmi v přírodě. Ten seminář je i praktický, protože pražská skupina chodí na Karlův most, chodí na Malou Stranu, v neděli pak chodí na Pražský Děvín nebo do Anenského kláštera. A budějovická skupina chodí na jihočeský Stonehenge, se tomu říká, což je léčivý kruh v Holašovicích. A k pramenu svatého Václava, který má taky léčivé schopnosti. Takže je to taková opravdu, jako my jdeme do šířky. Jo, do šířky. My ukazujeme lidem, tady je technika, kterou si můžeš do života vzít, pokud se ti líbí. Tady je další, Schisslerova sůl, tady si vem bachovky. Prostě osvícený doktor Bach, rok 1930, kdy definoval 38 mentálních stavů v 7 různých kategoriích, ke kterým přiřadil prostě adekvátní Bachovy květové esence, které mohou pomoct zvládnout problémy, pokud máš strach a neumíš se s ním poradit, pokud máš tendenci zasahovat pořád do něčeho a nemůžeš si pomoct, pokud nemůžeš prožívat radost a cítíš to už jako svůj handicap. Je tam těch věcí mnoho, kdy se může pomoct, tak takovýhle techniky prostě my lidi učíme, je toho hodně. A myslím si, že tak podobně by měly fungovat ty domy přírodního léčení, kdyby ovšem ty kdyby ten personál neměl víkendový studium, jako je u nás, kdyby to skutečně bylo oficiální studium na zdravotních školách pro střední zdravotnických personál a na vysokých školách pro lékaře, protože vrátit přirozenost do lidského života a do nacházení zdraví je už naprosto nezbytný, protože tu druhou stranu těžké chemie jsme si užili. Bereme to tak, že to je nějaká možnost té poslední volby, díky Bohu za ní. Nikdo nevíme, kdy ji budeme potřebovat. Děkujeme za to, že to tak je, ale neberme to, že to je to první, k čemu se můžeme uchylit. Tady je tolik těch technik. Ale já nechci fungovat tak, abych náhodně dostala nějaké číslo v metru nebo v autobusu na někoho, kdo mi může pomoct mimo oficiální medicínu, tak jak jsem říkala o těch případech, které já jsem u léčitele viděla. Mm. Takže je třeba toto navracet do oficiálního zdravotního systému. Tak, protože on to pak bude navracet nám, že my už jsme ti, kdo se sami léčí. Tak. No, tomu jinak nebylo. Tak. No, ale jsme to my přebíráme tu zodpovědnost za to zdraví. Mě tam vlastně přišlo teď v průběhu, že možná, že časem by se ta nemocnice mohla přejmenovat na mocnice. Že tam budeš zpátky získávat tu moc. To je krásný, jo? Protože já jsem si říkala, co v těch centrech přírodního zdraví, když tam teda přijdou ty lidi třeba i s diagnostikovým nádorem a chtěli by teď nějakou intenzivní přírodní kůru, aby se vidělo, jestli to pomůže nebo ne. Tak co je ten základ toho? A je to právě najít moc. Najít svoji vlastní moc. Dostala jsem se do nemoci, jsem mocná se z nemoci taky dostat. A jsem, no, když jsem byla tak mocná se tam dostat. To je právě taky. Každý, když si to uvědomíme, třeba někdo má silnou depresi, tak takhle jsme mocní. A pokud dokážu mít takhle silnou depresi, tak dokážu být i takhle šťastný, pokud to umím použít. A ještě mi k závěru takhle přišlo, hezký, že tohle všechno, co nabízíš a nabízíte, tak to nabízí ještě jednu úžasnou, krásnou věc, která myslím, že v dnešní době je velmi důležitá a potřebná. A to je, že se tam setkávají ti lidé. No ano, to máš teda pravdu. Protože oni se tam lidi přihlásí, protože chtějí ty informace. Proto tam jdou, že to prostě chtějí nějak systematicky jako mít pojmenovaný.
No a pak zjistí, že to je vlastně jenom ta polovina toho, proč jsou v té týleji, že ta druhá polovina je, že se tam setkávají s lidma ze stejné řeky. Já říkám, který mají podobné cítění, nemusíš jim nic vysvětlovat, protože oni to prostě vnímají hodně podobně nebo stejně. A vím, že tam vznikají celoživotní přátelství a mě to dělá teda moc dobře, protože je to taková nějaká malá změna světa, kterou já zas můžu jako ten malý človíček udělat. Jo, tu velkou zatím neumím, ale myslím si, že tím, že tyhle ty techniky se budou šířit mezi většinovou společnost, takže se bude uzdravovat svět takhle malinko po kručkách, ale bude. Víš, vidím v těch centrech, vidím ty lidi, jak se tam chodí sbírat bylinky, jak jsou tam prostě připravený ráno pro ně čaje na míru, na jejich jméno, tak jak to potřebují od bylinkářů. Jak chodí na ty procházky, kde skutečně vědomě dejchají, kde si energii vedou cíleně do toho místa, kde mají ten problém, s kterým přišli. Vizualizují si barvu a vizualizují si ten stav plného zdraví a dělají to několikrát denně třeba. Jak staví rodinný konstelace? Já jsem zažila hodně rodinných konstelací, my jsme ve škole vždycky nabízeli. A na jednu konstelaci nezapomenu, a ještě na závěr teda řeknu, měli jsme tam jednu paní, která byla onkologicky nemocná a v té konstelaci ono si můžeš postavit někoho za svoji nemoc nebo za svůj nemocný orgán. Tak ona si vybrala jednu paní teda za sebe a mě si vybrala za tu svoji nemoc, za tu rakovinu. A já už si jenom pamatuju, jak jsem tam šla. Bylo to takový prostě, byla to velká třída, tenkrát velká třída, jak už jsem tak jako podupkávala prostě k ní. A já jsem takový hodně citlivý člověk, mě by rozbrečelo kde co. Ale tam jako ta nemoc jsem neměla slitování, neměla jsem žádný cit, neměla jsem emoce, já jsem jenom byla. A byla jsem k té paní magicky přitahovaná. Já jsem viděla, ona se mě strašně bojí. Ty oči, já na to doteď nezapomenu, to je konstelace možná stará 80 let. Ty obrovské oči, které plakaly, já jsem absolutně nedodržovala nějakou diskrétní zónu. Když se podáme ruce, tak já se nalepím na tebe, ty na mě, je diskrétní zóna. Já jsem se na ní i hned nalepila. Žádná diskrétní zóna. A když jsem viděla, že ona začala plakat, tak jsem ještě do ní tak vrazila bokem a ramenem, že popolítla někam prostě metr. Ta konstelace byla tak, že já jsem se tam s ní dělala, co jsem chtěla. Naprosto bezostyšně, naprosto bez emocí. Přitom jsem vlastně periferně vnímala, kolik lidí tam smrká, jako z toho hlediště, čili pláče, jak je to prostě pro ně silný. A já to říkám proto, že ta konstelace se úplně změnila. A víš, čím se změnila? Když konstelatér se záměrem, který ovšem veřejně vůbec tenkrát neřekl, postavil jednoho člověka za víru. My jsme tenkrát nevěděli, že to je za víru, on to neřekl. Ale s tím záměrem už toho člověka do té konstelace postavil. A stalo se něco neskutečného. V tu vteřinu, kdy se ta pacientka, nebo ta paní, co představovala tu pacientku, propojila hluboce očima s člověkem, který představoval víru, tak já jsem ztratila úplně moc, jako ta nemoc. A ono, když to člověk slyší, tak je to jenom nějaká informace, my těch informací prostě slýcháme mnoho, ale když to prožiješ, tak už to nikdy nezapomeneš. Já na to, co znamená mít skutečnou víru při léčení a nemoci, už nikdy nezapomenu díky téhle konstelaci. Věřte si. Tak, a svému tělu. Věřte si. Děkuji ti, že jsi přijela z takové dály. A budu přát tobě i všem, prostě všem budu přát, aby se měli krásně, aby dostali to, co potřebují, aby se mohli mít ještě krásněji. Takže ještě jednou moc ti děkuji, že jsi přijela mé pozvání. Já děkuji. Děkuji, Jaroslave, tobě. Jsi krásná, citlivá duše a mě tady s tebou bylo při tom rozhovoru moc hezky. Vidíme se poprvé a mám pocit, že se taky známe docela dlouho. A nám všem přeju, aby jsme ty úžasné, citlivé a moudré lékaře,
kteří budou brát naše tělo jako celek, aby jsme je mohli už brzo potkávat i ve všech nemocnicích a dalších centrech. A tak tomu i je. Děkujeme. Ahoj. Ahoj.